Keď milovať, tak na plné decibely. Ak si žijete svoj disco príbeh, najväčšie hity Michala Davida si vychutnáte opäť. Tento raz aj s božským Karlom Gottom. Romantický film týždňa. Co dělám špatně? Ty, promiň, ty nic, to já. Aj s Rudolfom Hrušínským najmladším. Já tě mám ráda. Na Valentína. Já jsem. Na Jojke. Decibeli lásky. V útorok o 20.35 na Jojke. Není všem dnům konec. Pambuji. Ale prdlačku.